Kdybychom třeba měli potřebu to dát do jiného autíčka, do podvozku, tak jenom 4 šroubama to můžeme vyndat a dát jinak. Pro školství, kterého bych poprosil na úvod a spolu... Jsme přijeli ze střední průmyslové školy Emila Kolbena z Rakovníka. Představím náš tým. Tohle je náš pilot Michal Vicián, náš svačinář a mechanik David Kadeřábek, náš elektromechanik Daniel Svín. Tak jsme si vyrobili na CNC fresce programu Surfcamp. Je to šasí ze sklolaminátové desky. Pro tento rok jsme si připravili vlastně... Právě, že jsou hodně podobné nápravy, jsou vlastně všechny stejné, akorát jsme si udělali to, že jsme rozložili váhu toho autíčka, aby nám lépe se dělo v zatáčkách a na rovince, aby jelo v paní chrobě. A jinak se Skladali jsme různé díly, museli nějak opravit. Dále jsme museli seřít karoserii. Museli jsme například na nám pomáhal jako takový dělat. Tak. Jednotky, a
pak je tady jeden týček. A to tam plno takový jako zlepšováčku, tohle co se mi líbí, to jsou prostě napíšet. Měli jsme tam původně dát Mustanga z minulého roku, víš, že se tam nevešel, skrz měřítko, tak je tam. Teď jsou menší vůle všude, hodně to pomohlo tomu řízení, máme tady jenové digitální strhod, což vlastně nám dává větší rychlost i to pohybu. Tak bych tě typnul, že to budeš asi hlavní mechanik. Václav vám to předvede názorně. Říkám, že vodík je budoucnost automobilového průmyslu, možná někteří z vás skutečně tu vodíkovou budoucnost automobilového průmyslu posunete hodně, hodně dál. Takže jak může... Zůstaňte to pořadí, tak pak ve řadě bude univerzální sítím 6, 5, 4, 3. A my vidíme průběžně predikci, Facebook, kde je? Jdem.